prosím vás, můj syn je teď v nemocnici. Zavezete mě do Čech, prosím vás. Podle ošetřujícího lékaře byl váš syn fyzicky napaden. Kolik jich bylo? Co policajti? Už někoho mají? Neměl Igor v poslední době s někým nějaké problémy? Jestli někdo něco viděl, prosím, jděte na policii. Dobrý den. Je všechno v pořádku. Ano, jen tady vysvětlu paní Ukrajince, že jsi nedostal po hubě pro nic za nic. Založil jsem na Facebooku pochod za Igora. Це вже всюди, Ігоре. В інтернеті, в новинах. Chtěla bych vás poprosit o jedno. Dobře si promyslete, jestli se toho pochodu chcete zúčastnit. Já jsem podle vás neonacista. Já хочу, aby si dozналась. Řekněte na tom pochodě, že můj syn to nebyl. Čí to byl napad? Paní Zivčenková, jestli je něco, co byste mi chtěla říct, tak mi to řekněte teď.